Děkujeme všem dětem, všem zúčastněným za krásné vystoupení. Opravdu bylo těžké se rozhodnout, kdo z nich byl nejlepší. Doufám, že se přihlásíte i příští rok, protože jste opravdu byli skvělí. A já už bych přistoupila k tomu, aby jsme vás ocenili, kdo byl opravdu nejlepší na první, na druhém, na třetím místě. Vystavili jsme vám i cenu poroty, cenu sympatie a celkovou cenu talentů, kdo se nám dal opravdu to. Takže začneme porotce. Víťa? Přátelé, především já bych chtěl všem zúčastněným poděkovat, protože to bylo skutečně výborné vidět, že mezi vámi je spousta talentů a to se cení v dnešní době. Jsem za to velice rád, že tolik z vás se zúčastnilo této soutěže. Bylo to nesmírně těžké vybrat. Radili jsme se tady s porotou s kolegyněmi docela dlouho, dokonce jsme se i pohádali. Nicméně, k jádru věci. Protože máme pouze tři místa a těch talentů bylo skutečně hodně, tak jsme se rozhodli přidat ještě několik speciálních diplomů za cenu sympatie a ocenění talentu. Takže na mě připadl tento nelehký úkol vyhlásit cenu sympatie, takže vítězem ceny sympatie a diplom obdrží NSDM Bunkr Třinec, takže já tím chtěl gratuluju. Dostanete takový krásný diplom, datovou schránkou, asi. A ocenění talentu, to jsme se rozhodli po dlouhé diskuzi, že to dáme nějakému hudebníkovi a jako skutečný talent se nám ukázal Jonáš Saměc, co hrál na bicí. A já bych předal slovo svojí kolegyni. A tady máme speciální cenu poroty, kterou získává organizace Velká náruč z SU. Představení. Bylo úplně skvělé, bylo to báječné. Bylo to krásné, ano. Tak, a já si myslím, že můžeme přistoupit k třetímu místu. Tak jo. Nebo opět já? Dobrá, ne, tak já se toho opět zúčastním. Takže třetí místo v soutěži Ukaž, co umíš online 2021 získává Natálie Konrádová. Která hraje na tři hudební nástroje, snaží se, opravdu jsme byli moc nadšení, takže hraj dál, zpívej a paráda. Takže já mám teďka zrovna hned druhé místo a to získala Liliana Hudcová, která nám zaspívala krásnou písničku. Tak máš pěkný hlas, čistý. A nezanedbej vždy na zpívání, protože tréninkem to je všechno líp a určitě příští rok třeba bude první místo. Takže gratuluju a první místo nám vyhlásí naše porotkyně. Tak, já mám dva diplomy a nebudu natahovat. Pošleme do Havířova klukům. Petrovi Páčimu a Mariovi Horvatovi, hoši, vy jste mě dostali. Doufám, že až